up in murder. Remember the pizza delivery man who died when a bomb strapped to his neck exploded as television cameras were rolling? It became known worldwide as the Erie Pizza Bomber case. It's a complex case that the FBI spent years investigating. Ignited a federal investigation and gained national attention. It became known worldwide as the Erie Pizza Bomber case. It's a complex case that the FBI spent years investigating and prosecuting. Experts say the interest remains in the case even after all of these years because of it being so bizarre. Ve 2 hodiny 28 minut odpoledne 28. srpna 2003 vstupuje muž ve středním věku do PNC banky ve městě Erie v americkém státě Pensylvánie. V pravé ruce držel hůl kratší velikosti a spod límce trička vyčuhovala zvláštní boule. Tento muž, jménem Brian Wells, 46-letý plešatící poštolíček pizzy, podává bankovní úřednici lístek. Sežeňte všechny zaměstnance s přístupovými kódy do trezoru a pracujte rychle na naplněné tašky $250,000. Máte na to 15 minut. Následně nadzvednul své tričko a poodhalil zvláštní těžkou konstrukci, která se mu houpe kolem krku. Podle textu na lístku to byla bomba. Kvůli časové tísni byla však taška naplněna pouze necelými $9,000, ale Wells ji rychle popadl a kvapným tempem odešel do svého auta a odjel. Nedostal se ale daleko, po 15 minutách mu skřížili cestu státní vojáci, když si ho všimli, jak postává na parkovišti vedle svého auta. Obklíčili ho, spoutali mu ruce za záda a posadili na chodník. Wells jim prozradil, že během jedné z jeho dodávek pizzy se k němu přiblížila skupinka mužů, která mu připoutala bombu kolem krku s výhruškami zabitím a donutila ho vykrást banku. Během toho, co seděl, občas pokřikoval, že se bomba odpálí, pokud nic neudělají. Mezitím se blížila pyrotechnická jednotka, ale kvůli husté dopravě měla pomalejší tempo. Celých 25 minut seděl Brian Wells na chodníku se spoutanými ruky za zády. Volal jste mému šéfovi? Zeptal se jednoho ze strážníků, podle všeho rozrušený z toho, že by se jeho zaměstnavatel myslel, že se ulívá z práce. Mezitím zařízení kolem jeho krku začíná pípat. Pípání postupně zrychlovalo a čím dál více nervózní Wells se zaklání, jako by se snažil odklonit od k němu připevněné bomby. Zařízení explodovalo. Wellsovo tělo bylo prudce mrštěno na záda a brutálně mu rozervalo otvor velikosti pěsti v jeho hrudníku. Poslíček se naposledy párkrát nadechnul a následně zemřel na chodníku v 3:18 odpoledne. Pyrotechnická jednotka dorazila o 3 minuty později. Policie se mezitím začala probírat hromadou fyzických důkazů. Ve Wellsově autě našli půlmetrovou hůl, která ve skutečnosti byla důmyslně po domácku vytvořená brokovnice. Též bomba byla dle všeho kutilský zázrak. Zařízení mělo 2 části. 3pásmový kovový límec se 4 klíčovými dírkami a 3číselným kombinačním zámkem. Druhá část byl kovový box s 20 cm trubkovými bombama. Zařízení vypadalo ve výsledku jako velká pouta obepínající Wellsův krk. Podle vyšetřovatelů muselo být vytvořeno profesionálními nástroji, zároveň obsahovalo i různé časovače a dráty vedoucí nikam, které měly za úkol zmást pyrotechniky. Mezi další důkazy patřily rukou psané papírové poznámky adresované rukojmímu s bombou. Jedna z nich mu zadávala příkaz, aby vykradl banku a odnesl si minimálně $250,000. Další následně mu přikazovala, ať následuje soubor složitých instrukcí, pomocí kterých bude hledat klíče a kombinační kódy skrze celým městem Erie. Instrukce obsahovaly nákresy, detailní mapy a výhrušky. Pokud by Wells udělal vše, co se od něho požadovalo, tak by se mohl pomocí nalezených klíčů a kombinace osvobodit. Selhání nebo neuposlechnutí by znamenalo jistou smrt. Je zde pouze jediný způsob, jak přežít, a to je plně kooperovat.
Tahle silná bomba může být odstraněna pouze následováním našich instrukcí. Konej teď, mysli potom, nebo zemřeš. Vypadalo to, že kdokoliv připevnil na velse bombu, tak zároveň pro něj připravil zvrácenou honbu za pokladem, avšak hlavní výhra nebude pohádkové mění, ale jeho vlastní život. Hned po jeho úmrtí se vydala policie na stopu s tím, že honbu dokončí oni. Opust banku s penězi a běž do nejbližší restaurace McDonald. Vystup z auta a jdi k malé ceduli s nápisem Drive-thru Open 24 Hours, umístěnou v záhoně. Vedle ní je kámen, pod kterým jsou umístěny další instrukce. Vel se tam vydal hned po loupeži v bance. Pod kamenem byly doopravdy další poznámky s instrukcemi, které ho směřovaly přes Peach Street do zalesněné části Parmel od restaurace, kde bude box zalepený oranžovou páskou, který bude obsahovat další poznámky. Wells byl policií zatčen dříve, než se k tomuto boxu dostal, ale policie následovala instrukce a v boxu byl lístek, usměrňující je 2 míle na jih k malé silniční značce, kde bude na ně čekat další vodítko v nedalekém lesíku. Když k němu dorazili, tak skutečně našli sklenici, ale instrukce v ní už nebyly. Podle všeho je autor vyjmul dříve, než se k ním vyšetřovatelé dostali. Wellsovo oblečení přidalo další otazníky k vyšetřování. Zemřel s 2 triky, vnější z nich ozdobené logem společnosti Guess. Avšak tohle triko ještě ráno v práci neměl a ani rodina ho nepoznala. Podle všeho to byl výsměch autora, který tím policii říkal, uhádnete, kdo za tím stojí. Vraťme se společně pár hodin nazpět. Hon začal v Mamma Mia's Pizzeria, kde Wells pracoval. V 2:30 odpoledne přišla objednávka na 2 malé salámové pici s feferonkami. Měly být doručeny na lokaci na okraji města. Přestože měl Wells konec směny, tak si jich chopil a přibližně 2 hodiny odpoledne s nimi odjel. Místo doručení, dostupné pouze přes polní cestu, byla televizní věž v zalesněné části Peach Street. Při pročesávání okolí vyšetřovatelé narazili pouze na Wellsovo stopy v blátě a stopy pneumatik jeho auta. Druhý den novináři a fotografové spatřili vysokého, statného muže v džínových monterkách, jak se pohybuje okolo svého domu, který sousedil s věží. Jeho zahrada se dokonce rozléhala až přímo k věži. Muže identifikovali jako Billa Rothsteina. 59-letý Rothstein byl zručný domácí kutil a místní usedlík. Vypadal, jako kdyby ho nedaleké vyšetřování vůbec nezajímalo. Když ho vyšetřovatelé poprosili o prohlídku jeho zahrady, tak bez debat souhlasil. Po 1/4 hodiny hledání odjeli bez žádného nálezu. Dle všeho se jevil pouze jako muž, který vlastní dům vedle televizní věže, ale schovával temné tajemství. 20. září, méně jak měsíc po Wellsově incidentu, Rothstein vytočil 911. V garáži na 8645 Peach Street je zmrzlé tělo. Je v mrazáku. Adresa odpovídala jeho bydlišti. Po pár hodinách od telefonátu byl již vzat do vazby. Podle všeho se snažil několikrát spáchat sebevraždu. Dokonce napsal i dopis na rozloučenou, který našli v pracovně jeho domu. Byl adresovaný těm, kterým na mě záleželo. A obsah určoval totožnost mrtvého jako Jima Rodena. A že ho nezabil a ani se neúčastnil na jeho smrti. Nic z obsahu dopisu nenaznačovalo tomu, že by měl něco společného s vraždou Briana Wellse. Během následujících 2 dní Rothstein vysvětlil policii, jak se mrtvý muž dostal do jeho mrazáku. Prý mu zavolala jeho ex-přítelkyně Marjorie Deal Armstrong, se kterou byl v 60. a 70. letech minulého století. Deal Armstrong mu oznámila, že střelila svého přítele Jamesa Rodena brokovnicí ráže 12 do zad během hádky o peníze. Nyní potřebovala pomoc se zbavením se těla, vražedné zbraně a uklizení místa činu uvnitř jejího domu v Erie. Rothstein měl Rodenovo tělo v mrazáku celých 5 týdnů. Během toho stačil rozstavit vražednou zbraň a její zbytky rozházet po okolí, ale nedokázal se zbavit těla. Podle všeho ze strachu, co mu může Deal Armstrong udělat. 21. září byla zatčena a o 16 měsíců později doznala vinu k činu. Co má ale tato vražda společného s úmrtím Briana Wellse? Přece jenom Rothsteinův dopis vůbec nic neindikoval. Podle všeho to byly jenom mži a Rodenova vražda úzce souvisela se spiknutím okolo límcové bomby.
Marjorie Deal Armstrong byla velmi známá okolo města Erie. Mluvilo se o ní jako o černé vdově, jelikož za sebou nechávala řadu mrtvých milenců. Byla velmi inteligentní, měla velké znalosti ohledně literatury, historie a zákonů. Akorát během let se přidalo k její genialitě šílenství, způsobené bipolární afektivní poruchou. Byla velmi paranoidní a narcisistická. Byla perfektní k dosazení na pachatele, který by dokázal připravit tak komplikovaný a složitý způsob na vyloupení banky. Vyšetřovatelům prozradila, že nejenom věděla o plánu, ale byla do něho přímo i zapojena, jelikož kuchyňské časovače v bombě byly od ní. Také prozradila, že mrtvý poslíček Pizzy Wells nebyl jenom smutnou obětí, ale byl jedním ze zainteresovaných plánů, stejně jako Rothstein, který ale zemřel v červenci roku 2004 a podle ní byl hlavním mozkem celé operace. Vyšetřovatelé ale postupem času zjistili, že Deal Armstrong by mohla být hlavním géniem, jelikož velmi ráda vyprávěla celý příběh s velmi detailním popisem, jako by to celé naplánovala sama. Čtyři informátoři nezávisle na sobě tuto informaci potvrdili s tím, že i zabila Rodena, protože chtěl vyžvanit policii, kde za loupeží stojí. A dokonce i měřila Wellsův krk, aby mu na něj sedla límcová bomba. Ke konci roku 2005 přišel zásadní objev v případu. Svědek dokázal identifikovat dalšího spolupachatele, bývalého televizního opraváře, nyní dealera drog, Kenneta Barnce. Barnes byl starý známý Deal Armstrongové a velmi rád všem okolo vyprávěl o jejich plánu, což se mu nakonec vymstilo, jelikož ho udal jeho nevlastní bratr. Barnes po chvilce tvrdého přesvědčování policií začal spolupracovat výměnou za zkrácení trestu. Potvrdil, že Deal Armstrong byla hlavním mozkem celého plánu. Podle všeho nutně potřebovala peníze k objednávce nájemného vraha, který měl odstranit jejího vlastního otce. Víceméně vše, co Barnes vyšetřovatelům prozradil, potvrzelo jejich vyšetřovací verzi opřenou o hmotné důkazy. 10. února 2006 přednesli obvinění s důkazy před Deal Armstrongovou. Ta rozhořčená tímto obviněním začala ječet a mlátit kolem sebe, ale překvapivě stále dokázala mluvit o činu. Ukázala vyšetřovatelům místa spojená s činem, kde se ten den nacházela nebo kam měly směřovat další indicie. V červenci roku 2007 představila policie světu svoji verzi případu a jeho pachatelů. Deal Armstrong a Barnes byly obviněni z loupeže a vraždy. Jejich strůjce byla především Deal Armstrongová. Dalším obviněným by byl zesnulý Rothstein, který pomáhal se sestrojením zařízení a poslední v řadě by byl sám Brian Wells. Podle vyšetřovacích závěrů se měl Wells účastnit dobrovolně a souhlasil s dýmcovou bombou, která ale měla být původně falešná. Hon za pokladem měl být pouze způsob na zmatení policie. Pokud by byl chycen, tak se může na něj odkázat s tím, že je nevinný a pouze poslouchá příkazy. Postupem času se ale z Wellse stal nedobrovolný účastník. Z nějakého důvodu se z plánovače loupeže stala sama oběť, která měla kolem krku místo atrapy skutečnou výbušninu a závod za indiciemi, který měl sloužit pouze ke zmatení nepřítele, byl najednou závod o jeho život. Rodina Briana Wellse byla po právu šokovaná a rozhořčená a nikdo z nich tomuto tvrzení nemohl uvěřit a ani vlastně nechtěl. Najednou se ale vyrojilo spíše více otázek než odpovědí. Proč by Wells s něčím takovým vlastně dobrovolně souhlasil? Uvědomoval si nebezpečí. Mohla Deal Armstrongová skutečně všechno tohle naplánovat i přes její špatné mentální zdraví? Otázky se množily, zvlášť potom, co policie oznámila, že výbušné zařízení bylo konstruováno tak, aby se odpálilo při jakémkoliv pokusu o sundání či odemknutí. Brian Wells měl předurčeno zemřít a honba za klíčem a kódem by nic nezměnila. Během soudního procesu byl Kenneth Barnes hlavním svědkem obžaloby, jelikož dobrovolně vypovídal za zkrácení jeho vlastního trestu. Jeho výpověď byla následovná. Deal Armstrong vymyslel celý plán a vzala si na pomoc pár spolupachatelů. Rothstein byl jeden z nich, Wells byl další, přilákán příslibem velkého výdělku a on sám peníze dospotřeboval, protože bylo zjištěno, že udržoval vztah s prostitutkou. Wells kupoval u Barnce crack, který mi potom platil za sexuální služby. Pár týdnů před osudným dnem ale upadl v dluh u dealera a nutně potřeboval rychlý prachy. Odpoledne toho dne loupeže si uvědomil při rozvážce u televizní věže, že byl součástí podrazu, ale bylo pro něj už moc pozdě. Pod výhruškou zastřelním bylo na něj násilím připevněno výbušné zařízení. Porota se shodla na výsledku. Soudce oznámil. Marjorie Deal Armstrong je shledána vinou z následovného. Ozbrojené loupežné připadení, spiknutí a použití destruktivního zařízení během násilného trestného činu. Výsledek? Doživotí.
Po 7 letech byl senzační případ tímto vyřešen a spravedlivě uzavřen. A nebo ne? Objevily se spekulace, že genius za zločinem by mohl být ve skutečnosti Bill Rothstein. Podle psychologických závěrů pachatele nešlo pouze o loupež. Vlastně ve výsledku nešlo ani o ty peníze. Pachatel se vyžíval hlavně v kontrolování situace, kontrolování jiných osob a ve výsledku kontrolování celého vyšetřování spoza opony. Chtěl vytvořit záhadu, která by trápila vyšetřovatele i veřejnost na dlouhá léta. To podle spekulací nemohla mentálně narušená díla Armstrongová zvládnout. Na druhou stranu Rothstein byl velmi umírněný člověk s až psychopatickým stylem mluvení. No, how about Floyd? Floyd, stop. Pardon me. I'm sorry. I'm just used to calling Jay. Okay. So he wasn't there, and she was out there, and so when she could, can I use the word I actually use? Use the actual word. Okay. I said, what the fuck do you want? Didn't want her over there. Který byl zároveň velmi zručný okolo různého elektrického nářadí a dílenských nástrojů. Byl to člověk, který si schovával zbytky materiálu, aby je mohl použít příště, a byl to typ člověka, který je hrdý na své výtvory. Rothstein, jakožto hodinový manžel, měl dostatečnou zručnost a znalosti na vytvoření tak sofistikované výbušniny. Je možné, že si s vyšetřovateli hrál již od začátku, kdy vymyslel nepodstatnou honbu za důkazy během prvních pár důležitých hodin po loupeži. Poté tu byl jeho telefonát na linku 911. Obvinění Dale Armstrongové z vraždy Rodena mu totiž umožnilo započít vyšetřovací proces tak, aby byl reflektor vyšetřovatelů namířen na ní, než na jeho osobu. Rothstein nic před policií během výslechu neschovával, naopak jim řekl vše, co věděl, ale tvrdil, že nemá nic společného s Vlasovou úmrtím. Popíral to dokonce i na své smrtelné posteli, čímž podle spekulací stále ovládal celý děj věcí. Rothstein toho ve svém životě moc nedokázal a tak se snažil vytvořit brilantní plán, o kterém by se psalo po celém světě a bylo záhadou po mnoho let. Rekrutoval takové spolupachatele, aby je bylo možné jednoduše ovládat a mohl je vynechat z důležitých detailů plánu, taktika, která měla dále zkomplikovat vyšetřování. Jak to ve skutečnosti bylo, se asi už nikdy nedozvíme, jelikož Rothstein si vzal všechna svá tajemství do hrobu. Pokud by byl skutečně géniem za celým plánem, tak zemřel nejenom jako volný člověk, ale i jako vítěz. Nechal na světě spoustu otázek, na které už nikdy nebudeme znát odpověď.